Tome, ten pokus o atentát znamená, že nám Morello otevřeně vyhlašuje válku. Nám teď nezbývá nic jiného, než se podle toho zařídit. Naše síly by byly skoro vyrovnané, kdyby Morello neměl spojence v politice. Mám pocit, že mu zajdu zkontrolovat, jestli správně parkuje. Nějak to tady začíná smrdět. Když ho těchto lidí zbavíme, bude náš protivník mnohem slabší, než se teď může zdát. A to je přesně to, co teď musíme udělat. Zbavit ho silných spojenců. Tak, a jak je známo, je úplně zbytečné svádět velké bitvy. Stačí dostat vojevůdce a vojáci se vzdají bez boje. Přesně to uděláme. Parchanti! Tohle je přepadení! Všichni si lehněte na zem a nikomu se nic nestane! Já jsem řekl na zem! A všichni! Dostaneme je jednoho po druhým. Koho přesně máte na mysli? První je na řadě pan radní, který nám už způsobil tolik problémů. Morello ho dostal do politiky a za to má u něho velkou podporu. Pan radní totiž slaví narozeniny a rozhodl se to udělat pěkně velkolepě. Bude mít oslavu na parníku s projevem pro novináře s ohňostrojem. Bude tam spousta lidí, kteří když uvidí, jak dopadl, neodváží se proti nám ani pohnout prstem. Zní to trochu riskantně. Ale výsledek stojí za to riziko. Vincenzo ti teď řekne náš plán. Jak jsem řekl, bude se to odehrávat na parníku. Dostat se tam nebude bez pozvánky vůbec snadný, ale věřím, že ty to nějak zvládneš, Tome. Nesmíš vzbudit pozornost dřív, než nastoupí náš cíl. Samozřejmě, že zbraň sebou přes ochranku neproneseš, ale... O to už jsem se postaral. Jakmile se dostaneš na palubu, běž na jednu z pánských toalet. Je tam schovaný malý kapesní revolver. Do prdele. To se musí stát zrovna mě. Potom musíš chvíli počkat. Radní bude nejspíš zalezlý ve své kajutě a vyleze ven až se svým projevem, kdy oficiálně zahájí oslavu. A to je tvoje chvíle. Viděl, když mi bylo 8. Zapálili jsme se spolužáky skladiště s raketami. Neubliž, to směl mít kolik přijel hasičů. Ty rošťáku. Při tom projevu ho musíš oddělat, Tome. Musí to být veřejně. A projev je k tomu ta nejlepší příležitost. Bude tam dav lidí, mezi které se půjde dobře schovat. Ten revolver má krátký dostřel, ale nablízko je zatraceně účinný. El právě v tu chvíli... Mám rodinu! Prosím! Zabiju tě! Nezabíjejte mě! A co potom? Rád bych se dostal na břeh živej. Potom nastane asi trochu zmatek, na lodi budou asi nějaký stráže a radši bych se jim v tom chaosu vyhnul. Jinak ale stačí dostat se na přijď, protože tam přirazí Paulí s člunem a odveze tě do bezpečí. Tak co, Tome? Není to žádná legrace, ale mělo by to vyjít. Dobře, udělám to. Loď kotví v přístavišti na Central Island. A pospěš si, ať ti to neujede. Občas se mrkni na hodinky. Hodně štěstí, Tome.